Hezký dobrý den, přátelé. Mé jméno je Tomáš Rigl a dneska se podíváme na možná něco trošku jiného, než na co jste obvykle zvyklí na tomto kanále, a to je stříhání levandule. Možná si říkáte, proč zrovna levandule a proč zrovna stříhání levandule. Tak levanduly mám rád a je to moje vášeň a taky relaxace a moc mě baví, když mi něco roste pod rukama. Tam je hezká analogie toho, co dělám normálně v životě, a to je vzdělávání a rozvoj lidí. No ale teď už se pojďme podívat na to, jak stříhat levanduly. Levandule je dobré stříhat jednak několikrát do roka, a to na jaře, jarní střih, v létě, když odkvete, a na podzim někteří lidé stříhají i na podzim a právě nahrazují tím ten jarní střih. Já doporučuji stříhat na jaře. Na začátek je důležité říct, že je potřeba levandule stříhat, aby vydržely co nejdéle a aby se rozrůstaly, košatěly a kvetly v co největším množství. A ty levandule doporučuji stříhat, nebo osobně je stříhám tak, že zakracuju cirka 1/3 té rostliny, takže 2/3 té rostliny ponechávám. Je dobré dávat pozor na to, abyste nestříhali moc do dřevnaté části, nebo když už tak učiníte, aby na té dřevnaté části bylo dostatečně mladých výhonků. No a když máte mladší rostlinu, tak ji můžete stříhat víc k zemi a nechávat třeba 8 až 10 cm právě nad zemí. Ale i tam je potřeba, aby bylo zabezpečeno, že je tam dostatečné množství těch výhonků. No a my jsme si říkali, kdy stříhat ty levandule, tak jednak ten jarní střih se provádí na jaře, období březen, duben, kdy už je snížené množství jarních mrazíků, aby ty levandule nepomrzly, a taky v létě. To je hodně rozličné, záleží na jakou tu levanduli máte, ale můžeme stříhat červen, červenec, srpen, a potom někteří provádí ten podzimní řez, což je někdy srpen až září. Ten já úplně moc nedoporučuji, nebo ho obvykle ani nedělám, a to z jednoho prostého důvodu, že ta rostlina nemusí mít dostatečný čas na to, aby se zahojila, a může potom odejít, což by byla obrovská škoda. Takže právě já provádím ten jarní střih, jarní řez. Tak se pojďme podívat, jak na to. Tak teďka se podíváme na střih mladší levandule. Když se podíváme blíž, tak tady vidíme výrůstky, takže my můžeme se střihnout krapet víc a nemusíme se toho úplně bát. Mladší levandule je možné se střihnout trošičku víc, ale je nutné si vypozorovat, že jsou tam právě ty nové lístečky. A právě u této jsou. Pak se podíváme ještě na možné výrůstky dřevěné a sestřihneme ji do finálního buchánku, který těch mladších rostlin není úplně vidět, ale postupem času do něj budeme tvarovat. Tak tady vidíme, že by patrně ještě mohlo něco vyrůst, tak to ještě můžeme klidně sestřihnout. A toto by mohl být náš finální výsledek. Klidně se ještě můžeme podívat na rostlinu vedle, kde tady taky vidíme ty výrůstky uprostřed, jak to obrůstá. Byť jsou tady ty dřevnaté části a nedoporučuje se úplně stříhat do nich, tak u těch mladších si to můžeme dovolit krapet níž a nechávat tak 8-10 cm nad zemí. To znamená, že bychom mohli tu rostlinu si střihnout někde tady. Tak, je dobré zabezpečovat, aby tam bylo dostatek těch výrůstků, který nám potom zabezpečí to, že ta rostlina obrazí. Tak to by mohlo vypadat výsledek, na který se potom podíváme s odstupem času. Tak, tady se podíváme na střih trošičku starší rostliny lavandule. Když se podíváme zase dovnitř,
tak vidíme, že tam jsou ty mladé výhonky, tak ty budeme respektovat, ale i tak tu rostlinu nebudeme stříhat úplně dolů. Samozřejmě to nedává smysl, protože už by neobrazila, ale budeme ji stříhat tak na 1/3. Možná můžeme krapet víc. Tak pojďme se podívat, jak by mohl vypadat výsledek. Tak je dobré dávat pozor, aby tam zůstaly ty výhonky zelené. Toto je vlastně ta délka, o kterou bychom mohli tu rostlinu sestřihnout. A budeme se snažit z ní vytvarovat ten finální bochánek. Tak tady vidíme, že stále potom máme dostatek těch nových pupenů. Tady taky máme pupeny, vidíme, máme zabezpečeno, že i tam v těch místech rostlina obrazí. Tak to by mohl vypadat výsledek, byť v tuhle chvíli je trošičku smutnější, tak uvidíme, že za několik týdnů ta rostlina krásně obrazí a ukážeme si i výsledek.